Ahoj, vítejte u Japondělí. Dneska se podíváme na vytuněné japonské fotobudky, které uměly to, co dneska umí Instagram, mnohem dřív, než byly vynalezené smartfony nebo slovo selfie. Když jste puberťáci v Japonsku a prožíváte super odpoledne s partou, nákupy s kámoškama nebo třeba rande, tak se to rozhodně neobejde bez fotky na památku. A právě k tomuhle účelu v Japonsku už od 90. let slouží speciální fotobudky, kde se vyfotíte, na displeji si fotku upravíte a za chvilku ji máte vytištěnou a připravenou třeba k nalepení na mobil. Název Purikura je zkratka z oficiálního názvu prvního a nejznámějšího přístroje tohoto typu, který se jmenoval Purinto Krabu. Bohužel to ale neznamená tištěný krab, ale fotkový klub. Purikury existují už od roku 1995, kdy první společně vytvořili společnosti Sega a Atlus. Vznikly na základě myšlenky, že mladé japonské dívky mají rády nálepky a fotky. Tak proč to nespojit? Vyfotíte se a rovnou vám z toho vypadne nálepka. No geniální, ne? Původně bylo takových fotobudek nainstalováno jen pár v zábavních parcích, postupně se ale rozšířily úplně všude. Takže dneska je najdete v každém větším herním centru, obchoďáku nebo turistických památkách. To, co Purikury odlišuje od běžných fotobudek, jaké máme třeba tady, je především to, že jsou dělané pro více lidí a že v nich fotky můžete upravovat. Jelikož jsou pro více lidí, nevypadají vlastně ani tak moc jako budky, ale spíš jako takové malé místnostky postavené uprostřed větší místnosti. A protože v těch herních centrech jich často bývá víc vedle sebe, vypadá to ještě divněji. Několik podivných kukaní, které mají na zdi krásné slečny, v jednom koutě herny. To umístění podobných fotokoutků v hernách byl údajně marketingový tah na to, jak dostat i dívky do míst, kam chodili především kluci hrát arkádové hry. No a co se týká těch úprav fotek, tak zjednodušeně Purikury umí to, co dneska umí filtry na Instagramu a Facebooku. Což teď nepůsobí nijak převratně, ale před příchodem smartphonů to rozhodně převratné bylo. První Purikury okolo vás uměli jen přidat rámeček dle vašeho výběru. Na přelomu tisíciletí už jste si ale na fotku mohli přidávat i různé obrázky nebo texty. Nejčastěji se na Purikurové fotky dopisuje datum, kdy jste se fotili, vaše jména nebo místo, kde jste se fotili. V současné době si můžete vybrat mezi desítkami tématických Purikur, fotíte se před green screenem s profesionální technikou a osvětlením a s fotkou si po dokončení můžete dělat, co si zamanete. Filtry, úpravy, dokreslování, dopisování. Je na to vyhrazená dokonce samostatná část té budky, kde tyhle úpravy děláte. Ještě předtím, než ale začnete svoji fotku upravovat a doplňovat, udělají dnešní Purikury většinou pár vylepšeníček automaticky za vás. Zesvětlí a vyčistí vám pleť, zvětší vám oči, zvýrazní vám rty. No prostě je vidět, že je to cílené na focení holek. Třeba s evropskými muži si to zas tak dobře poradit neumí. Když máte úpravy hotové, můžete si vybrat, co s fotkami dál. Od rozvoje modernějších technologií, jako jsou třeba maily nebo infraporty na mobilech, si je můžete nechat poslat i digitálně. Samozřejmě tím ale nepřicházíte o tu nejlepší možnost, kterou Purikura vždycky nabízí. A to je vytištění fyzických fotek v různých formátech, rovnou připravených jako samolepky k nalepení. U Purikur často bývají připravené i nůžky, abyste si ty vytištěné aršíky mohli rovnou rozstříhat a rozdělit s kamarády. V Japonsku bylo jednu dobu mezi mladýma holkama hrozně populární dělat si Purikurová albíčka a deníčky. Jen těžko říct, jak moc to frčí ještě dneska, když můžete mít všechno v digitální podobě. Super je na Purikurách taky to, že na to, co všechno umí, vlastně nestojí moc peněz. Ceny se pohybují mezi 200 až 400 jeny, takže třeba za českou 50 korunu máte šanci si vychutnat kompletní atmosféru fotoshootu a ještě vám zbyde hezký suvenýr na památku. Jo a aby to bylo ještě adrenalinovější, tak na focení i na ty úpravy máte limitovaný čas, takže často vyrobíte něco, co jste vlastně tak úplně nechtěli. A o to je to lepší. Jestli jste někdy Purikuru sami vyzkoušeli, neváhejte se podělit o své zážitky do komentářů. Fotkama se můžete pochlubit na facebookové stránce Japondělí. A pokud se vám tenhle díl líbil, budu moc ráda, když mu zanecháte palec nahoru. Nezapomeňte taky odebírat kanál Japondělí a já se s váma uvidím
tuhle sobotu v 9 ráno na svojí přednášce na Anime Festu. Matané!